Takže zdravím lidi, já jsem René 156 a vás vítám u hry Pac-Man. Bude to jedna hra z mé série, takto, retrohry a budu natáčet různé retrohry, které mi napíšete do komentářů nebo které si najdu na internetu. Takže začal jsem Pac-Manem, protože ho určitě všichni znáte a na každou tady takovou retrohru se budu snažit dojet aspoň ten jeden level a budu mít na to asi přibližně 10 minut. Proč 10 minut? To vám řeknu jednoduše, protože tak tu hru jsem si musel stáhnout nejdřív z internetu, aby jsem to mohl natáčet jako kdyby lépe a aby mi to lépe detekovalo ten screen a aby tam prostě vypadalo úplně normálně. A aby se mě tam nezobrazovaly reklamy osobně, protože reklamy si teďko můžu vypnout. Vím, že jsem si mohl stáhnout adblock, ale to je vedlejší. Takže navíc, mě trošku blbne internet, takže proto jsem si asi nestáhl ten adblock. Takže jsem si stáhnul Pac-Mana na tablet, z tabletu jsem to překopíroval na notebook a video, jelikož mě taky nepůjde vydat, protože mě nefunguje Wi-Fi, takže si to dám zase na tablet to video a uploadnu ho. Takže proto jenom 10 minut a navíc u takových her 10 minut to je taková přibližná doba. Takže mám tady stopky, takže spouštím je. Počkat, kde je start? Tady. Spouštím teď. Takže start. Klasický Pac-Man, jak si můžete všimnout. Já jsem chtěl nahoru. To je na Pac-Manovi to nejhorší, to ovládání, protože je to stará hra, tak vám to nepůjde tak, jak byste si úplně přáli. Já jsem chtěl dolů. To je na to nejhorší. To ovládání to. A zase. Takže. Tohle to vůbec nevadí, protože máme nekonečno pokusů. Jestli se ptáte, proč nezabijím teďkom tady k tomhle z modu ty duchy, protože oni mi teďkom vlastně nemůžou dělat problémy. Pojď nahoru. A teďkom seber. A teďkom si vyzbírám jednu tu část. Ten duch tam byl zrovna na ráně, tak jsem si rozhodl, že ho sejmu. Ne! Málem bez sebrání jednoho životu. Tam je ještě jeden. Tak si to nevezmu tak. Yes, mám ho. Level 2. Tak, tady už to je těžší, tady po vás jdou 3 duchové už. A jeden se drží na místě. Takže vás mají větší šanci obklíčit. Takže zdechnul jsem a za 2 minuty 45 sekund jsem prakticky dohrál jedno kolo Pac-Mana. Vidíte, že to je strašně jednoduché a strašně rychle. Pokud tady v tomhle videu budu znít tiše, omlouvám se, nechtělo se mi to nastavovat, je pozdě večer a stejně, že na to mám jenom 10 minut. Takže se pokusím buď zesílit, anebo zeslabit, anebo to celé nadabuju znovu. Takže já myslím, že bychom si mohli dát ještě jednu hru, protože je to sice jenom krátké. Tak a půjdu sem nahoru.
Ten se už despavnul. Já ho vlastně nemůžu žrát, když se despavne. Když jsem měl trošku ještě víc tam dolů, tak. Yes! Zase druhý level. Omlouvám se, že vidíte kurzor myši. Můžu ho dát klidně bokem. No, nemůžu, vlastně mě myš v tomto modu nereaguje. Pokud jsem to teda nenastavil, tak ji nevidíte. Tak, sorry, tak ji vidíte, tak. Ne, já jsem chtěl dolů. Jaj, tak už nemáme životy. 5,5 plus nějaká tam minuta nebo 2 na začátku. Tak já už bych to asi teďkom ukončil, protože to je sice jenom krátké video, protože Pac-Man se nedá hrát do nekonečna zas. A další hru by jsem si dal buď Donkey Konga, nebo nevím, Tetris, nebo něco takového, prostě zase to jsou hry na oddych, prostě jednoduché hry, které se dají dohrát za ty 2 minuty. Sami jste to viděli 2:45 a byl jsem v dalším levelu. Je to opravdu jednoduché, pokud si to umíte rozvrhnout. Ještě vám můžu ukázat moji strategii, kterou dělám, nebo kterou se někdy pokusím dělat. A je to asi ten nejjednodušší způsob, jak vyhrát, takže až to startne, tak to pauznu. Takže takto. Teď vám to tady můžu ukázat ještě. Takže tady to je rozdělené takto na takový oddíl. Jsou to prostě na čtvrtky a tady tohle plus tady tohle teda. A já si snažím se co nejrychleji vyčistit nějakou tu část té čtvrtky, a které jsou aspoň 2 nebo ten jenom jeden duch, tak se beru tady ten bodík a nezabijím je, prostě vyzbírám tady tu část a jdu hned na další, třeba tady nahoru, zase vyzbírám tady tu část, tady tohle z toho jsem nezbíral, pokud si pamatuju, a to jsem vyzbíral až na konec, nicméně to nevadí, ale snažím se vyčistit to po těch čtvrtkách a pak dozbíral to, co tam zbylo. Tady se objevují ty třešničky, které tady se zobrazují a prostě bonusové body. Nevím, jaké jsem měl nejvyšší skore, takže přerušilo se mi nahrávání, protože jsem dal ESC a to vlastně jsem se udělal z full screenu, musím to mít na full screenu a detekuje. A Fraps to detekuje jako ne full screen, ale half, prostě uříznuté, že to je jedno. Takže Y a nezjistím to tady, což je škoda. Ale myslím, že Pac-Mana jsme si zahráli, vidíte, teď jsem do toho ještě chvilku kecal. Takže uvidíme se u další retrohry. Čau.